Protože jsem se bál šáhnout na myš. Že se to hejbe a že něco zkazím. Jsem říkal, no to my vymyslíme. Věděl jsem prd, jak to vymyslíme, jo, ale slíbil jsem, že to uděláme. Ahoj, vítejte u další epizody podcastu Subdivision, podcastu o vizuálním prostoru. Mé jméno je Michal Benda a dnes mám tu čest přivítat výjimečného hosta. Jehož jméno je spojené s vývojem filmových triků a výtvarné stránky filmů u nás i zahraničí. Jeho jméno je Jiří Štamfest. Dobrý den, Jiří. Jsem rád, že jste přišel. Díky. Že jste přijal pozvání a rovnou se do toho pustíme, protože vaše cesta je dlouhá. Času není tolik, není na to čekat a pustíme se do toho hnedka od začátku. Samozřejmě mojí první otázkou bude, jak jste se poprvé vlastně dostal k té výtvarné práci pro film? No tak já jsem vlastně vystudoval pedagogickou fakultu výtvarnou výchovu a jako to byl v podstatě pro mě takovej zástupný stupeň vzdělání, protože já jsem původně dělal přijímačky na FAMu. A tam jsem se teda nedostal, sice jsem se dostal hodně vysoko, ale nepřijali mě, brali 4 lidi, já jsem byl 5. Takže, a byl jsem mladý, já jsem šel rovnou po maturitě na tuhle fotografie, to bylo můj sen vlastně, dělat něco kolem fotografie a tohle byl nejvyšší stupeň. A mimo jiné jsem tam předkládal i výtvarný svoje nějaké malby, kresby a to mě myslím i postrčilo jako v tom pořadníku docela dopředu. No nicméně byl jsem na pedagogické fakultě a když jsem ji dokončil, tak nikdy nebylo mým snem učit. Jo. Takže jsem hledal způsob, jak se z té profese vlastně nějak vyvlíknout. A tehdy to bylo tak, že vlastně dostávali ty absolventi ne příkazem, ale vlastně doporučení, kam mají nastoupit a já jsem potřeboval, od kamaráda jsem měl tip do krátkého filmu, vlastně ne přímo na výtvarnou činnost, ale na dělat asistenta kamery a posléze k animovanému filmu vlastně a posléze se prostě nějak jako tam dostat k tomu, co by mě bavilo. Takže jsem dělal nějaký pohovory, tam řekli, že jo, nastoupil jsem do studia Jiřího Trnky, ale protože tehdy krátký film zakládal nějakou novou skupinu studií, vytvářel nový studia, kde se točilo pro nějakou západní produkci série animovaných filmů, mytologie vlastně, takže oni nabírali ty lidi, já jsem tam nastoupil jako asistent kamery, a tam jsem se vlastně dostal k této profesi. Ne přímo k té výtvarný, ale k tomu, že jsem vlastně se dostal do kontaktu s filmem. A já jsem předtím, mě zajímala fotografie, nikoliv film. No nicméně ten animovaný film, to je takový právě sečtení těch dvou zájmů. No tak jsem na to naskočil. A protože jsem měl ještě kamaráda, který se mnou studoval na fakultě, a ten tam byl jako animátor, to už měl dopředu vyjednaný, a druhý, který byl kameraman, tak jsme občas měli nějaké zakázky takový ještě mimo a tam jsem dělal i tu výtvarnou přípravu a dělal jsem třeba, nevím, cyklus pro fyziku pro 7. třídu, vlastně o přírodních jevech a o počasí, což bylo docela zajímavý. Byl to vlastně animovaný film a částečně experimentální. Jinak to studio, do kterého jsem nastoupil, bylo experimentální studio, což mělo tu výhodu, že se tam zkoušely nové věci, člověk měl prostor vymýšlet, jak se co bude točit, jak se co udělá. A já jsem se tam docela dobře uvedl, protože jsem vymyslel spoustu věcí, které oni bádali, jak to udělat a měl jsem vždycky skvělý nápad, no, takže to byl dobrý nástup. Nicméně ani ne po roce, protože ta zakázka náhle skončila pro špatnou komunikaci. Myslím, že tam byl nějaký finanční problém s tím studiem německým, takže se to rozpustilo a
já jsem zůstal vlastně na vodě. Nicméně ta moje parta s tím kameramanem a výtvarníkem fungovala dál, takže tam jsem dělal potom s nima pár takových věcí. Spíš to byly třeba i ne reklamy, ale takový propagační různý filmy nebo grafika k dokumentárním filmům a tak dále. No tady abychom si uvedli ještě na pravou míru, to se ještě stále v té době jednalo o nějakou klasickou animaci a podobně, že ještě žádný digitál. Jasně, ano, to s počítačema dlouho nemělo nic společného. A to byl jaký rok asi tohleto? To byl rok 73. Pěkný. No. 72 jsem absolvoval, takže to byl rok 73, no. 72, 73. Na přelomu, tak nějak to bylo. A vzpomenete si na váš nějaký první projekt, který jste pracoval jako matte painter? Jako matte painter, no to jsem nastoupil, to byla taky náhoda, to jsem vlastně na inzerát, který podalo trikový studio do Lidové demokracie, tehdy novin, tak jsem tam si přečetl takovou nabídku. Spíš jsem to bral jako recesi, protože říkám, já jsem s filmem neměl nic společného a představa o tom, že budu dělat věci, které jsem viděl, jak mý budoucí kolegové dělali pro návštěvníky a tyhle věci, tak jsem říkal, no zkusím to. Podpořila mě moje žena, která mě do toho vysloveně nacpala a tak jsem šel na Barrandov, no a tam jsem prostě se dostal do party lidí. My jsme vlastně tvořili trojici výtvarník, architekt, kameraman a my jsme vlastně vytvářeli ty projekty. No a vůbec první dokreslovačku, ta byla jedna z mých nejtěžších, taky ku podivu, protože to bylo pro seriál režiséra Filipa Cirkus Humberto. A tam byla taková docela výpravná scéna, kdy ta kolona těch vozů cirkusových jede tažená koňma a měli vlastně cestovat po Rusku a za nima měl být pravoslavný klášter. Takže ten se dělal dokreslovačkou. No a protože to bylo Rusko, tak se to dělalo, že to je v zimě, takže tady se to taky točilo v zimě. A dělat dokreslovačku, kdy vám mrznou barvy, ruce a jste nabalený do toho 5 metrů nad zemí, tak vůbec nebylo jednoduchý. A právě ještě navíc to byla úplně moje první dokreslovačka. Bylo to teda, i ta příprava byla komplikovaná, protože já jsem musel, ta se dělala tím způsobem, že jste musel mít nejdřív fotografii toho místa, z místa, kde bude stát kamera. Takže z Barrandova jsem musel nejdřív zajet na to místo, to bylo za Prahou s jižním směrem, už teď nevím přesně to místo. A do autobusu, protože jiný dopravní prostředek na to nebyl vhodný, se naložili 5metrový štafle, dovezli se na místo, já jsem vylez na ty štafle nahoru, udělal jsem si fotky, pak jsem si z toho udělal černobílou fotku, do toho jsem to temperama namaloval ten klášter, jak asi to bude vypadat. No a potom po poradě s kolegou, který už byl zkušený matte painter, Boris Masník, tak jsme se dohodli, že vlastně bude nejlepší to namalovat na papír, ne přímo na sklo, jako se to tradičně dělalo. Na papír ten tam potom přilepit a smalovat to potom s tím pozadím na místě. No. Takže se to taky tak udělalo. Na místě pak začaly problémy, protože potilo se sklo, lidi byli nervózní, takže na mě tlačili, abych to měl rychle hotový. No a když jsem tam dělal prostě ty spojovací prvky na sklo, tak všechno stejkalo dolů, neschlo to samozřejmě, no, takže to bylo docela hrozný. A ještě jsem netušil, že můžu požádat kameramana, aby se vyndal oranžový filtr, skrz který se to muselo skrz kameru kontrolovat, jestli se to spojuje s tím terénem a s tím prostředím. No, takže jsem to měl ještě komplikovaný, že jsem to neviděl v pravých barvách, ale všechno v oranžových. Ale povedlo se to a dopadlo to dobře. No. Měl jsem tam velkou podporu od kameramana Barley, který byť věděl, že jsem začátečník vlastně v této profesi, tak mě fandil a domluvili jsme se na všem. Dobrý to bylo.
Takže pan Boris Masník byl teda asi nějaký váš mentor v tom? Nebo... No on měl svůj tým a já jsem měl svůj tým. My jsme vlastně byli takhle, jsme byli vedle sebe v místnosti, že on měl jednu místnost, já měl druhou místnost a dělali jsme nezávisle každý na svých projektech. No stalo se někdy, že třeba ten Made Pen, co jste měl připravený, jste musel pak celý překreslit, když jste přijel na místo, zjistili jste, že to nesedí No to vůbec. se stávalo běžně, protože tam se pracovalo s denním světlem a podmínky povětrnostní neovlivníte, ty můžete předpokládat. Jo. A mnohdy, většinou se to malovalo, protože se musela postavit kamera, před ní se přidělalo tak asi 2 metry před tím velký sklo a na to sklo se potom to malovalo. Muselo se to podložit černým latexem, černou barvou, aby to neprosvítalo a na tu masku se vlastně malovala ta dokreslovačka. No a ten kontrast byl daný světlem. Když bylo přímý slunce, tak to muselo být kontrastní. Když nebylo přímý slunce, tak holce to muselo na poslední chvíli vzít suchý pastely a těma snižovat kontrasty. Protože většinou to bylo závislé i třeba na komparzu nebo na dalších podmínkách, takže se to dělalo na nějaký čas. Takže dá se říct vlastně, že jste byl s kameramanem jedna ruka v tu chvilku, museli jste se sladit tak, aby to sedlo. S trikovým kameramanem, protože to byl specialista, ten měl na starosti kameru v tom smyslu, že kamera musela být umístěna na tom přesném místě a objektiv musel být v takzvaném uzlovém bodu, to znamená, kamerou se dalo i pohybovat, ale ten uzlový bod zaručoval, že se ta dokreslovačka vůči pozadí a vůči tomu terénu nepohne, že tam nebude plavat na tom terénu. A když se to dalo do uzlového bodu, což je optický střed objektivu, tak se právě dosáhne toho, že se to vůči sobě stane stabilním. A to byly takový speciální zařízení, do kterých se ta kamera musela prostě dát a že byla vlastně vyosená, nemohla se postavit na běžný filmový stativ. Nebo na ten se postavil ten přípravek a do toho se teprve dávala ta kamera. Já si představím, jak tohle asi mohlo fungovat jako z mého pohledu, který to jako v životě neviděl jako v reálném tom prostředí. Tak to muselo být tak, že tu scénu jste si museli asi předtím prohlídnout? To jsem musel udělat návrh vždycky. To mi schválil schválil režisér, který říkal, jo, takhle to bude, to je fajn, to budu rád, jo. Nebo řekl tady, tohle to není, ale většinou vůbec to tam bylo, my jsme měli v podstatě do určitý míry výsostné postavení, jo, protože ty trikaři byli u toho filmu hodně ceněný a uznávaný, takže i ten, kdo vlastně se tam dostal, tak byl svým způsobem jako taková honorace u toho filmařského týmu. Jo, takže z toho důvodu vždycky, já jsem se snažil vyhovět, musel si vždycky člověk dobře nastudovat ten scénář, celý ten film, a tak dále, aby to tematicky k tomu šlo. No. Takže vlastně to bylo trošku obráceně, že ne, že režisér říkal, co jak bude, ale spíš vy jste řekl, potřebujeme ten záběr mít tady. No, museli jsme se někde setkat uprostřed. No. No, jak dlouho trvá taková příprava takovýhle scény jedný? No tak trvá různě. Když je to složitá dokreslovačka, tak to trvalo třeba 2 až 3 dny. To malování, a teda 2 dny a 3. den se točilo. Jo. Někdy to byl jenom 1 den, někdy to bylo ten samý den. Když to bylo složitý, tak jsem měl asistentku, tu jsme měli s Borisem vlastně společnou, protože to byla tak nejšikovnější, Jana Motyčková, a ta dělala třeba 1/2 té dokreslovačky a druhou, a pak se to spojilo. Měl jsem návrh, že, který byl na té fotce barevně vyvedený, takže ona věděla. Nebo jsem to měl namalovaný potom už jako samostatně podle té fotografie, aby to pasovalo. No ale předtím je příprava taková, že se musí, většinou se to dělá ve 2 lidech, kdy jeden kouká do kamery a vy tam jezdíte nějakým druhým koncem štětce a děláte si tam značky, abyste věděl vlastně, kde ta dokreslovačka bude navazovat na terén, kde je jaký kopec, ten se musí pak vynechat. To prostě udělat si tu přesnou masku terénu, ale skrz oči toho druhého, který je u kamery. Takže to taky nebylo někdy jednoduchý. No a pak říkám, ty podmínky povětrnostní, ty byly šílený. No, nám se třeba stalo,
to byl, myslím, u toho filmu Nexus, tam byla složitá scéna, vlastně to bylo sci-fi, takže to byla scéna na jiné planetě, dělali jsme to v lomu pískovým, kde se těžil písek pro sklárny, takže to byl takový bílej písek. Tam to bylo úžasný, ale ta dokreslovačka byla hotová asi právě za ty 2 dny. No a pak na tu scénu byl potřeba kompars, tak kompars přijel. Teď ta příprava byla furt dlouhá, tak produkční mě umluvila, že teda si zajedou na oběd a potom, že přijedou. No ale mezi tím se začalo měnit počasí. Začaly přicházet mraky, to byla scéna, která byla dělána i pro ten film to bylo nutné, aby to bylo letní scéna téměř bez mraku. Najednou se zkazilo počasí a když se kompars vrátil po naléhání, no tak se zatáhla obloha, nešlo to, jo. No tak já už jsem byl jako z toho rozladěnej, najednou se rozevřely mraky, boží paprsek dopadnul na scénu, tak jsme to natočili a pak se definitivně zatáhlo, takže tam byla nějaká boží ruka asi, no. A to se někdy stávalo takhle. Nebo se stávalo jiná komplikace, že protože na tom skle se ta dokreslovačka musela přisvěcovat ještě reflektorama, jo? Protože mnohdy to bylo v protisvětle a aby ten namalovaný obraz musel být ze zhora zastíněn černým hadrem, aby tam nešlo falešné světlo. Takže se to přisvětlovalo reflektorama. No ale ty reflektory dost nejenom svítily, ale i hřály. No a to sklo, to bylo pancerový sklo, který mělo určitý vlastnosti a když tam se svítilo moc dlouho, tak to sklo prasklo. To se mi jednou stalo a bylo to v místě, kde byla namalovaná skála, no tak jsem tam domaloval prasklinu na skále a tím se to zachránilo. No, jinak. Improvizace v akci. No, bylo ještě na lešení 10metrovým, jo, kde se to celé, že to byl nadhled. No i to bylo velký překvapení. No. Ale bylo to takový dobrodružný, já jsem to měl rád. No. To věřím. Vy jste tam trošku nakousli, jak jste říkal, že jste si trošku jako vymýšlel vlastní postupy. No. Takový nějaký jako specifický český triky nebo metody, co jste používali, bylo to třeba něco ze zahraničí, nebo inspirovali jste tím i zahraničí, nebo? To asi ne, ono v té době tady se moc zahraničních filmů netočilo, jako se po revoluci točili pro Ameriku, pro Británii. Točily se tady taky tyhle věci, ale to byly takový uzavřený okruhy a rozhodně tady nebylo propojení s trikařema z jiných zemí. Tady to spíš vždycky bylo taková konkurence, která byla vytvářená i odborama, že i když jsem přijel americký štáb posléze, že po revoluci, tak oni nedovolili aspoň zpočátku, aby na tom dělali jiný trikaři než jejich, protože to bylo chráněný odborama. No. Pak někdy se to prolomilo, někdy to byla taková potom dohada, to prostě bylo případ od případu. No. Ale já si pamatuju na jednou, to jsme si tam z toho dělali dokonce legraci, přijela firma, která točila reklamu a my jsme jim nabízeli, nebo produkce zařizovala, že tam byla potřeba dokreslovačka, bylo to v ateliéru pod střechou teda, ale oni říkali ne, my prostě nevěřili nám, tak si pozvali z Londýna matte paintera, no a ten přijel s kufříkem, jenom v tom měl akorát oblečení a barvy si šel koupit do školních potřeb a pak na to jsme koukali, nejvíc maloval tak, že jedním okem koukal do kamery, měl prodloužený štětec a dělal si tam prostě takový různý značky a kamera byla nepřiměřeně blízko skla, jo, což taky bylo divný. No. Asi to dopadlo, ale bylo to podivný. No a který z českých filmů, na kterých jste pracoval, se podílel, vám nejvíc utkvěl v paměti? Co tak jako nejlepší film, na kterém jste pracoval pro vás? No tak my jsme točili pohádky hlavně a pár taky sci-fi, ale nejvíc to byly pohádky, to bylo o Janovi a jeho podivuhodném příteli, nebo jsem to možná popletl ten název teďko. A
nebo to byla Lotrando a Zubejda. No, já teďko si nevybavuju úplně. Já jsem na těch filmech, těch filmů bylo strašně moc, ale pak jsem dělal na seriálech Kačenka a Strašidla, Kačenka a byly dva díly. No, pak jsme dělali i Návštěvníky, takovej ten poslední jako film, ale na tom jsem moc nedělal vlastně, tam jsem jenom vlastně se toho zúčastnil, ale to nebylo moc jako pro mě zajímavý. Já jsem koukal, že jste se dostal k projektu Nexus. No. Jaká tam byla vlastně vaše role v rámci vizuální koncepce? No, já jsem byl vlastně hlavní výtvarník toho filmu, čili jsem navrhoval i dekorace. Původně to totiž bylo tak, že ta španělská strana, která sem přijela s tím projektem a uzavírala s krátkým filmem, nikoliv s Barrandovem, tak vlastně oni tady chtěli spolupracovat s části na tom projektu a František Uldrich, kameraman, který tehdy vedl vlastně to trikový studio, tak ho napadlo, že by do Španělska poslal některými kresby jako inspiraci. No oni se toho chytli a chtěli, abych dělal kostýmního výtvarníka vlastně. S tím já jsem neměl ani žádnou zkušenost, ale hlavně oni přijeli potom, když se rozhodlo, který režisér to bude dělat, tak přijeli s tím, že by ale chtěli, abych dělal i výtvarníka. A to už jsem si říkal, protože já jsem vlastně nebyl moc zkušený, že já jsem na tom Barrandově nebyl dlouho a neprocházel jsem tím postupovým žebříčkem, takže jsem se toho trochu zalek, no nakonec jsem na to kejvnul, no takže jsem dělal výtvarníka a to znamená, že jsem navrhoval veškeré dekorace, rekvizity a tyhle ty věci, takže to bylo docela náročný. Náročný to bylo hlavně z toho důvodu, že tam byl extrémně krátký čas na přípravu, jo, a z toho se nedalo uhnout. No. Takže takový ty lidi jako maskéři a ty, když viděli ty termíny, tak na tom nechtěli ani tehdy dělat. No a co vás na tom projektu jako nejvíc bavilo? No tak ta výtvarná práce samozřejmě, protože to bylo opravdu jako, tam si člověk, navíc to bylo sci-fi, takže to znamenalo opravdu se vytvářet na základě vlastní fantazie hodně těch věcí podle sebe. No. A tam byla jako rozhodující konzultace s režisérem španělským a ten se do těch mých věcí docela zahleděl, takže to jsem byl rád, tak tam jsme si rozuměli, tak ty moje věci tam procházely na první dobrou zpravidla. No. Jak jste vlastně komunikovali se španělským režisérem? Měli jsme překladatele. No. Já jsem s jazykama měl vždycky problémy. I s angličtinou. Tak hlavně asi v té době každý neuměl španělsky stejně, že jo? Jako... No tak to jasně, tam byly 2 tlumočnice, že jo, který na těch byly u štábu a byli u toho, hlavně u toho režiséra. I hlavní kameraman byl Španěl, ale ten nebyl moc hovornej, ten si to dělal po svým. Takže to bylo hlavně, ta komunikace byla prostě s režisérem. Tam byly 2 týmy, jeden ten hlavní a pak byl druhý vedlejší tým a ten vedl syn toho režiséra, to byl režisér Forqué, španělský, a ten jeho syn, vlastně on dělal předtím hlavně reklamu a tak tady ho vlastně otec přivedl k tomu, k hranému filmu. No a co naopak bylo na tom projektu nejnáročnější? No čas, no, že tam to byl závod s časem, protože se museli ty věci zadat, že aby se vyrobily. Dostal jsem služební auto, musel jsem objíždět všechny ty výtvarníky, kterým se to narychlo rozdalo, hlídat je, aby to bylo v nějakých intencích, který jsem požadoval, nebo aby naopak to zase nebylo příliš složitý a dalo se to vyrobit v čase. Někdy to bylo složitý, no, protože ty natáčecí místa byly po celé republice. Jo. Jsem někdy přejížděl mezi Větřním, kde se točily některé scény v těch papírnách, které se teď likvidujou, a Prahou ve Dvoře Králové v železárnách se točila druhá scéna. No a jsem musel furt takhle mezi tím pendlovat. Tak.
No a byl projekt Nexus pro vás zlomový i v tom, že vlastně se blížil nástup i digitálních technologií tou dobou? No, to byl, no, protože já jsem tehdy s počítačem ještě jako neměl, jsem začínal vysloveně, my jsme tam měli vlastně Amigu počítač a na tom jsem se učil animovat, ale my jsme vlastně do té scény potřebovali, nebo do toho filmu potřebovali některé scény, kde byla grafika počítačová vlastně potřeba a tak to jsem zadal tehdy Borisovi, protože on byl v tomhletom jako dál. Já jsem se vlastně od něj ty počítačové věci učil, že on se synem, který byl do toho Amigového světa hodně zapojený a měli první tyhle ty stroje z Německa přivezený, takže on v tom jako měl už. No a ty Amigy byly v té době mnohem schopnější vytvářet grafiku než PCčka. Jo. To byly počítače, které byly jednoduchý, přístupný jako pro pochopení a byly výborný. Potom bylo vlastně takový přechodový období, kdy my jsme to používali, ještě nebyla možnost to dostat vlastně přímo do filmu, jako se to děje dneska, že jo, digitálně to propojit, takže já nevím, já jsem třeba dělal do Lotranda a Zubejdy, tam bylo, jak ten loupežník Lotrando vlastně vypouští dušičku, kdy tam odplouvá jeho černá duše skalou do oblak. No tak tu dušičku já jsem si naamoval ve 3Dčku na Amize a pak jsme to snímali z monitoru, z toho se to předalo do optické kopírky, ta si vytvořila z toho masku, respektive tu jsem vytvořil i na počítači masku digitální, no a to se všechno převedlo na optickou kopírku a přes tu se to potom dostalo do filmu. Takže vlastně jste tu Amigu použil spíš jako plátno. No plátno, no jako plátno se nedá říct, no jako přes ten monitor. No. Takhle to myslíte. No. No a jak jste vlastně přijímal tu příchod té digitální technologie? Nebál jste se toho nějak, nebo říkal jste si super, je to něco novýho? Z začátku bál, jako že jsem se bál šáhnout na myš. Že se to hejbe a že něco zkazím, to bylo. V začátku to bylo. No tak na druhou stranu my jsme chodili na takový předváděcí přednášky nebo ukázkový prostě takový lekce, kde seděl expert u počítače, který bylo to několik skříní a on tam celý dopoledne modeloval šálek na kávu s ouškem a my jsme na to zírali jako na zázrak, no. A za rok už jsme takové věci dělali běžně sami, jo, ale byl to zázrak, no, v tu dobu. Takže vás spíš ta nová technologie jako lákala se jí učit? No to nás určitě lákala, no, protože jakmile k tomu člověk přičuch a viděl ty možnosti, tak to bylo něco, tam byla jediná bariéra, jak to prostě dostat na ten film klasický. No. A hlavně vlastně, když se něco udělalo špatně, tak se mohl vrátit v krok zpátky, že jo, předělat to No přesně, no. A to si dneska tyhle filmaři, nebo ty lidi, ty kluci, kteří to dělají na těch počítačích, tak se nedovedu představit, že on má neustále zpětnou kontrolu, jo. Tam se něco udělalo, nakreslil, třeba i ty dokreslovačky ku podivu, ty měly přímou kontrolu, protože tam jste skrz objektiv, skrz kůkr kamery viděli vlastně rovnou ten výsledek, což bylo velmi působivý, protože když přišel právě zahraniční producent nebo režisér a teď se kouk do kamery a teď před sebou vidí skálu a před ní písek a podívá se do kamery a ta skála vede do hloubky, do propasti v kameře a tady vidí písek. No. A působilo to opravdu jako zázračně, no, na ty lidi. No a jaký vlastně byly vaše první zkušenosti s digitálním matte paintingem? No tak s matte paintingem, to jsem vlastně už byl v UPP ve firmě, která se těma věcma zabývala. Ale tam to mělo taky velkou setrvačnost. Já jsem tam z začátku vlastně se k téhle práci moc nedostal. Jsem dělal spíš jinou grafiku a takový věci, které nebylo přímo matte painting. Až potom
vlastně takový zlomový okamžik i pro firmu. To bylo, že se tady točil Vetřelec, jak se to jmenovalo? To byly ty dva Vetřelec. A versus Predátor? No, versus Predátor. No a kolega s šéfem byli v ateliérech, myslím ve Kbelích, kde byly postaveny ty kulisy pro tu scénu. A jak procházeli ateliérem, tak to tam nafotil. A potom mi to předal ty fotky a řekl, hele, uděláme to tady. Nakreslíme jim jakoby dokreslovačku, do toho udělej nějaký, ty nabídneme jim to, jestli se to ujme. No, já jsem to udělal, jim se to líbilo a tím jsme získali vlastně na tom projektu. Samozřejmě to byly nějaké jednání, že jo, to je samozřejmě, ale bylo to podložené těma návrhama, které se vlastně udělali na tom počítači. No. A tím pádem ta firma mohla potom vstoupit do toho s nabídkou, že tenhle obor tady umíme a že se ty věci tady dají dělat. No. Máme zlatý české ručičky. Přesně. Já se koukám, že vy máte za sebou spoustu těch titulů, jako i těch zahraničních hlavně taky. No. Myslím, že nějakých 88 dokonce, nebo tak nějak jsem se koukal. Jo, to ani nevím. No a dokážete říct nějaký zajímavý projekty zahraniční, na kterých jste pracoval? Kde je vaše ruka? No tak byl to třeba ten Vetřelec versus Predátor, potom například to bylo s Cagem, jak se to jmenovalo, Season of the Witch. Mm-hmm. To byl pro mě jako taky zajímavý projekt, protože tam se dělala obrovská dokreslovačka propasti, přes kterou ta výprava šla přes provazový most a tam to bylo to náročné udělat opravdu efektivně tu propast a musím sebekriticky říct, že se mi to povedlo. No. Já to věřím. No a jak se lišila práce vlastně v českým versus zahraničním týmu? No tak já jsem vlastně tu spolupráci měl zprostředkovanou těma českýma pracovníkama, protože, jak jsem říkal, pro mě už ta bariéra jazyková byla natolik velká, že já už jsem nemohl vstupovat do přímého kontaktu s těma zadavatelama, s režisérama, s tím v té práci, když se dělalo na těch velkých zakázkách. Na tom Barrandově, když jsem byl, tam to bylo něco jiného, tam zaprvé byli vždycky zprostředkovatelé přes tu produkci a už se ty věci dohadovaly jinak, anebo to bylo s tlumočníkem, ale měl tam člověk mnohem větší pravomoci. Tady už to bylo těch stupňů, přes který to šlo tolik, že já už jsem potom i pociťoval takovou větší únavu z toho, že do toho nemůžu vstupovat takovým svým vlastním tvořivým způsobem a že to bylo prostě přes několik těch stupňů. Což mě pak vadilo čím dál víc a víc. Už nebyla taková volnost kreativitě. Přesně, no. Už se z člověka stával víc řemeslník než výtvarník. No. To bylo na úkor té práce. No. No a v čem vidíte vlastně hlavní rozdíl mezi tím, jak se přistupovalo k obrazu tehdy a dnes? Tehdy a dnes, no tak dřív to bylo víc ovlivněné těma možnostma, speciálně u těch trikových věcí, že těma možnostma těch technologií. No. Takže bylo to mnohdy daný za prvé finančníma možnostma, což je dneska taky, ale tím, že už je to zapojený do toho digitálního procesu, tak to doplnění od ty digitální efekty už není takovej rozdíl jako dřív, když se do toho vnášely ty digitální prvky. No. A co vám na klasické době chybí? Co vás baví takový dnešní? To, jak jsem říkal, taková ta dobrodružnost, kdy mnohdy člověk musel vymyslet, jak to vlastně udělat. Že? Dneska je to taky přemýšlení mnohdy, jak to udělat pro ten digitální způsob práce, ale tehdy to bylo vysloveně kouzlení, jo, protože já si pamatuju třeba, když jsme točili o Janovi a jeho podivuhodném příteli tu pohádku, kde přišel režisér Ráža a říká, no ale mám tady jeden takovej boříšek, tam jsou kamenné sochy, respektive princové se po špatném odpovězení otázky musí skamenět
A pak zase v závěru filmu se z těch kamenech stanou živí lidi. Jak to budete dělat? Jsem říkal, no to my vymyslíme. Věděl jsem, jak to vymyslíme, jo, ale slíbil jsem, že to uděláme. Měl jsem takový nápady, různě se to bude animovat odlupováním moduritu na sádrový, ale na to jsem si dělal test, to nefungovalo dobře. No, takže jsem nakonec musel přistoupit k takovým věcem, do kterých se mi moc nechtělo. To znamená vlastně to dělat, namalovat to, tu kamennou podobu namalovat a přes kondenzor, což je vlastně optická kopírka, ale přes způsob projekce pomocí intermediátu, to je takový jiný proces, kde se do toho vkládá mezistupeň kondenzor, se tomu říká, že vlastně ta plocha je velká plocha čočky, na který se potom v rovině ostrosti vkládají buď masky, anebo věci, které se prostě do toho filmu dávají. No a tady já jsem to musel prostě naprosto realisticky namalovat tu skamenělou sochu a potom ještě ji nasegmentovat a odendavat ty kousky, ale právě tady u toho to bylo složitý v tom, že tam byly problémy s konturama, protože to vždycky u tohohle digitálního u té práce s těma maskama na kondenzoru byl jeden problém, že jste dělal masku kontramasku a na tom styčném místě se vytvářela bílá nebo černá linka, protože to muselo být absolutně přesný a i když to bylo úplně přesný, tak tam byla černá linka. Když jste to dal kousek od sebe, tak tam byla bílá linka. A s tím jsme vždycky zápasili. A já jsem potom přišel na takovou věc, která byla sice pracná, ale fungovala. Že jsem ty masky, které se dělaly vlastně z pauzáku, anebo z takového plastového pauzáku, z takové folie, tak jsem je normálně smrkovým papírem obrousil o nějakou 1/10 milimetru. A už tam byla ta optická hrana natolik velká, že tam byla sice prosvítala linka, ale to bylo přesně ta, na který se to světlo lámalo a vlastně to bylo najednou bez toho. Taky kouzla. Kouzla, no. Takže tam jsem jako... To byl můj přínos vlastně, no, do toho procesu. Dá se ještě v dnešní době najít nějaký projekt, kdyby se třeba používal ještě původní jakoby klasický made painting, jako je dneska stop motion animace a zase to se vrací. No já myslím, že by se to i užít dalo, ale já myslím, že se to i vyučuje na školách, nebo aspoň na takových těch, kde se filmem zabývá, tak ono je to totiž mnohdy věc i jednoduchá. Jo? Tam, jako já teď jsem mluvil o složitých dokreslovačkách, ale pak jsou i jednoduchý, kdy třeba byl projekt, kde byl oraniště, za ním stál statek, a ve filmu ale bylo potřeba, aby to oraniště bylo zasněžený a po sněhu nebyla ani památka. No, takže já jsem nechal postavit sklo do toho oraniště a bělobou jsem prostě domaloval jako, jak se tomu říká, kloboučky na těch oraništích sněhu. Bylo to za hodinu hotový a výsledek byl úžasný. No. No, a to by se dalo dneska dělat právě taky, že jo, to mnohdy by to bylo jednodušší, než to skládat v počítači. No. No a jaký je váš vlastně současný profesní režim? Jako pracujete na volné noze, nebo už jste v technologickém důchodu, nebo jak to máte? No asi oboje, no, tak jsem na volné noze, ale jenom když chci, tak pracuju a když mám na čem, no, tak já teďko většinou nedělám tuhle profesi, ale dělám animátora ve spolupráci s dcerou, která je animátorka, režisérka animovaného filmu, takže občas na těch jejich zakázkách animuju v After Effectech a pomáhá mi v tomhle. Takže dál se ještě udržujete jako ve formě co do technologií a podobně. Jo, no tak tohle mě baví furt. No. To je pěkný. Vy jste tam prostě nakousl, že jste dělal na tom Nexusu to sci-fíčko, že vás to docela bavilo. Tak přece jenom se i tak zeptám, co vlastně radši děláte, nebo jste dělali si spíš jako nějaký městský scenérie, nebo přírodu, fantasy, sci-fi, co je jako vám blížší?
No tak to sci-fi, to bylo nejlepší, no. Že tam byla větší možnost té fantazie. Jo, je to tak, že člověk si může vymýšlet trošičku No, víc. když děláte, dokreslujete baráky v městě, který tam nejsou a potřebujete, tak to je taková nádeničina, taková otročina, no, geometrii držet a to je složitý. Tady je to prostě volnější práce. A trpíte nějakou třeba profesní deformaci, že třeba koukáte na nějaký film a co tam vidíte, jak to tam... No já tím netrpím, ale rodina tím trpí, no, rodina. protože já to komentuju furt, no. Tak už musím mlčet. No. Kazíte jim jako záběry scény. Přesně, jako. no. No a co vás vlastně po tolika letech udržuje jako motivovaný tohleto pořád dělat vlastně to samý v uvozovkách? Tak to už je postižení, to už je... Prostě už má člověk nastavený i myšlení a optiku jako všechny věci, tak trošku koukat přes tuhletu deformaci, no, když se to tak. No. Nikdy jste si neřekl, jako, že byste chtěli dělat něco úplně jiného? Ale no tak jako na obživu ne, protože to asi ne, ale jako mě baví spousta věcí, že já rád pracuju se dřevem, rád opravuju věci pro celou rodinu. Se u mě zbíhá na stole všechny rozbitý přístroje a zařízení, takže to je taky moje vášeň, ale prostě taková ta základní řemeslnická činnost a dělám údržbáře pro všechny možné věci, to mě taky baví. No nenapadlo vás někdy si třeba zkombinovat made painting klasicky s nějakou miniaturou ještě, co se, jako když říkáte, že tvoříte nějaký ty... To myslíte s modelama? No. No tak to jsem taky dělal, že jo, právě dcera tady točila nějaký filmy, tak jsem pro ní dělal rekvizity, mini rekvizity a vlastně to byly třeba svítící, blikající a tak dále. A jo, tak takovéhle věci taky, no. Mě tohle bavilo, já jsem si vlastně třeba i do toho Nexusu, tam jsem musel ty věci navrhnout, ale tak já, než bych je maloval, něco jsem maloval, ale něco jsem si vlastně z papíru udělal jako modílek a podle toho potom modeláři vytvářeli to buď větší, anebo i ve stejné velikosti, ale odolnější, že jo, z plastu. Takže to já jsem dělal rád. Pro mě to bylo i praktičnější, protože si člověk mohl udělat tu prostorovou představivost, než když to namalujete z jednoho pohledu, tak je to takový zkreslující. No. V této souvislosti, co třeba říkáte na dnešní oblíbený 3D tisk? Taky jste zkoušel? To jsem neskoušel, jako vím, že jsem ho jednou potřeboval, když jsem potřeboval do motorové pily jedno ozubené kolo, ale to jsem potom nenašel někoho, kdo by mi to udělal, tak jsem se na to vykašlal, pak jsem ho sehnal. No a vy se třeba věnujete se ještě nějakému vzdělávání o mentoringu, nebo předáváte své zkušenosti dál ještě někomu dalšímu? Mimo teda Ciri asi? No tak teď momentálně ne, no. Teď momentálně nemám žádnou takovouhle nabídku. No a co by měl dnešní začínající made painter třeba zvládnout po technické a výtvarné stránce podle vás? No tak hlavně orientovat se dobře v kreslení, v perspektivě a mít dobrou představivost. No. Tam je pro ten matte painting digitální jsou důležitý zdroje, to znamená mít velký soubor fotografií nebo i znát prostředí, kde se dá věc, kterou potřebuješ nafotit. Že jo? Takže já jsem často musel pro nějaký projekt vytipovat si nějaký lokace, tam si zajet, nafotit to a pak jsem vlastně ty fotografie použil pro tu dokreslovačku. No. Ono to vlastně, třeba jak jsem mluvil o Lotrando Zubeida, že? Tak to byl takovej ten přelomový film mezi tím digitálním nebo tím klasickým filmem a digitálním pro náš obor. A vlastně i dokreslovačky tehdy, já si pamatuju, že jsme to dělali takovým způsobem, o kterým jsme radši moc nemluvili. Já jsem si vlastně ty věci částečně našel podklady z nějakých i kalendářů a fotografií, a protože jsem měl na Barrandově Maca, takže na tom jsem si potom ve Photoshopu to složil, udělal jsem si tu dokreslovačku a měli jsme tam inkoustovou tiskárnu A3, takže na tom jsem si to vytisknul a pak jsme vlastně ten tisk snímali v kombinaci s tím
obrazem promítaným přes intermediát. A takže vlastně tam takový ty dokreslovačky v té pohádce těch vzdálených hor a to některý byly kreslený teda na sklo a malovaný, ale některý byly dělaný touhletou metodou. No. No, vy jste tady trošku nakol ty reference. Říkáte, že vlastně v dnešní době to není problém, že dneska se na internetu nejde kde co. Ale dřív asi to byl trochu problém, ne? Jsem na nějaký jakoby referenční obrázek něčeho, když jste měl něco vytvořit. No, byl to řešil, dřív se těžilo buď z nějakých obrazových materiálů nebo z vlastní databáze. No, já jsem fotografoval od svých 13 let, takže já jsem měl spoustu fotek barevných. To už tolik ne. Ale měli jsme třeba v tom UPP, tam byla taková krabice CDček, kde byly od nějaké firmy prostě z celého světa fotografie, tak z toho se čerpalo hodně. No. A pak, když už byl internet, tak se čerpalo přes internet. No. Muselo se to nějak stejně vždycky zkombinovat, že jo? To nemohl si člověk vzít cizí fotku a tu použít. Že jo? To jsem vzala jenom část a teď se to různě upravovalo a nějak se to z toho poskládalo. Že stejně by to ani nebylo zajímavé, že to dělat z toho, ale to jsou vždycky věci kombinované. Dokážete nějak odhadnout, kolik třeba těch fotografií nebo těch referencí jste použil na jeden Mapaint jako hotovej? Tak to je různě, no. Když to byla vlastní fotka, kterou jsem dělal k tomu, tak to mohla být i jenom jedna fotka. Někdy to bylo, já nevím, až 10 fotek, že se z toho různě uřezával. Třeba to bylo z jednoho prostředí, ale třeba když jsem dělal tu roklinu, že jo, pod tím lanovým mostem, tak já jsem to původně dělal v divoký šárce, jsem si nafotil boky vlastně toho údolí tam, ale nakonec se ukázalo, že to není přesně ono, tak tehdy vlastně kolega to si udělal výlet do Itálie a nafotil tam pořádný skály a pohledy právě na ty boky a to, tak z toho jsem potom vlastně lepil tu dokreslovačku. No a máte nějaký číslo, kdy jste použil jakoby hromadu fotek na jeden výstup, jako nejvíc? No tak to bylo třeba tady, no, to bylo jako 30-40 fotek určitě. No on to taky bylo daný tím, že se nedělal jeden pohled, ale samozřejmě se dělali, protože to byla dramatická scéna, takže se to dělal jeden ústřední pohled, protipohled, pak se dělaly boky a detaily a větší celky a všechno to muselo do sebe zapadat, aby to působilo, že to je opravdu z reálu natočený, že to je prostě fungující. No. Já jsem měl vždycky potom zpětný vazby, to si pamatuju, že jsme dělali, to byl film Parfém, Příběh vraha, že to byl taky takový průkopnický film. Tam jsme měli supervizora z Londýna, ale víceméně ty dokreslovačky potom. Tam se dělala jedna věc, že to, co už dneska neexistuje, že na těch mostech přes Sénu vlastně byly postavený domy. A to se potom už zbouralo a vlastně dneska už potom není ani památka. Ale lidi neznali, jsem to zažil v kině, když jsem byl vlastně na premiéře, tak vedle mě seděla dvojice a ten kluk říká té holce, hele, musíme se do té Paříže podívat, ty domy, to je hrozně zajímavý. Jsem si říkal, no tak je vidět, že to funguje, že věří tomu, že to tak je v reálu. No. Dobrá práce. Dobrá práce. No a jakou třeba osobní radu byste dal svému mladšímu já na začátku kariéry? Co byste třeba dneska udělal jinak? Jo, vlastnímu já, jo. Možná větší odvahu, no. Já jsem se vždycky chtěl k té profesi, já jsem chtěl být od útlýho dětství vlastně výtvarníkem, jo. To byla moje touha, pak jsem přičuchnul k fotografii, takže jsem se chtěl spíš věnovat fotografii. No a u toho filmu se mi pak vlastně tyhle dvě profese sešly dohromady, takže to bylo naprosto ideální. No a
nešel jsem přímou cestou, že já jsem se vždycky trochu bál, nevěřil jsem si, že prostě se dostanu na tuhle školu, nebo to nakonec jsem to někdy zkusil, někdy neskusil, ale chtělo to takovou větší odvahu. Super, tak jo, já moc děkuju za vaši návštěvu dneska. Těšilo mě. A budu se těšit zase třeba, někdy potkáme ještě a můžeme třeba ještě něco probrat dalšího a uvidíme se. Jestli jsem neřekl už všechno, co vím, tak... To nevím, myslím, že ještě něco víte. Ne, to bylo vtip. Super. Paní přátelé, tak děkujeme, že jste s námi vydrželi a budeme se těšit opět u dalšího dílu podcastu Subdivision. Taky se mějte fajn a zase příště. Ahoj. Na stranu.